Milí radci, s lednem vstupujete do svých nejsilnějších, ale také nejtemnějších zákoutí. Proti sobě to stojí svírání zvyků, vlastních pastí i pastí nastraženými ostatními, ale vy samotní jste vedle toho ve své plné síle. Ta síla je podporována s dalšími týdny, takže veškerá s láskou či strachem opečovávaná monstra vás požírající, můžete pak už zkoumat z trošku větší dálky, než s jakou na vás mohla v první chvíli dorážet. Ta monstra mohou mít podobu různých strachů z minulosti, strachu z budoucnosti, ať už v souvislosti s partnerstvím nebo zázemím, v němž žijete. Rozhlédněte se ale kolem, pokud toto přijde, pak uvidíte, že máte kolem sebe příležitosti nebo přímo osoby, které vám mohou velmi pomoci a těchto obav vás zbavit. Ty strachy jsou zbytečné a nejlépe uděláte, když je necháte kolem sebe jen tak projít. Oni mají jediný cíl, dodat vám paradoxně sebedůvěru až odvahu k novým kouskům, k rozhodnutí, k něčemu novému. A učinění rozhodnutí koncem měsíce tu vystupuje v několika liních a může jít v celku o jednoduchou věc, které stačí říct ano. Může jít o něco, co dlouho nešlo na svět a najednou se k tomu skrze mlhu proderou ty správné skutečnosti a vy konečně uvidíte realitu takovou, jaká je. A ihle, ona vůbec není děsivá. S koncem ledna vám ty vize do nového roku přijdou jasnější a vy máte reálnou možnost vykročit a ty obavy nebo poznání, které z těch obav si odnášíte, či přímo člověk, který s nimi je spojen, se mohou překvapivě ukázat jako nejsilnější spojenec. Náhle otočení rolí. Škodič se stává výrazným pomocníkem, i kdyby jen uvolnil cestu k přijatelnému kompromisu. To je zajímavý aspekt. A tak říkám, nebraňte se změnám, naopak cokoliv nového v životě přijměte jako příležitost se rozhlédnout po nových možnostech. Možná to není nic pro vás, ale alespoň budete vědět, že to není nic pro vás. Kdo nic neskusí, nic nezjistí. Leden je pro raky měsícem experimentu, kterým nesvědčí přílišné stahování se do sebe, utíkání před problémy nebo možná i venkovní vlivy, když se příliš otevřete na nepatřičných místech. Jo? Pozor třeba na názory ostatních nebo na toho, když vám někdo nepřeje. Neberte si to osobně. V lednu můžete, ale na druhou stranu třeba i to okolí si zkusit otestovat. A každému dát stejně. A odkud se vám něco vrátí, tak tam to s vámi souzní. Odkud se nevrátí nic, tak tam v tuhle chvíli cesta nevede. Takové lednové účetnictví vztahu a životních postojů je o tříbení si názoru na kvalitu, kterou v životě potřebujete. Na to, co vedle vás má skutečně po celý rok stát. Bolesti z umírání starého k tomu do jisté míry patří, ale vám se vyplatí promyšlená odvaha. Tak krásný leden.